Vítejte v programu Rhinoceros. Veronika Matisková. Dnes si narýsujeme v tomto programu elipsu. Známe osu X, osu Y, pomocí níž zjistíme střed kružnice S. Nyní si uděláme osu X pomocí nástroje lomená čára a osu Y, kterou uděláme pomocí úsečky, kolmice ke křivce a protáhneme nahoru. Ukončíme vždycky Enterem. Nyní si potřebujeme prodloužit osu Y i na druhou stranu. Takže si vezmeme příkaz zaoblit křivku, rozklikneme pravým tlačítkem, dáme prodloužit křivku. V příkazovém řádku dáme o 10 cm, o 20 záleží na každém, já si prodloužím dvakrát. Nyní kliknu na dvakrát zhora a obrázek se mi zvětší v celé ploše obrazovky. Pomocí příkazu text si pojmenujeme osy a střed S. Takže toto je osa Y, osa Y, toto je osa X, opět musíme napsat do příkazového řádku text, osa X. A nyní označíme střed průsečíkem, dole na liště si uchopovací průsečík, zaškrtneme a nazveme opět pomocí příkazového řádku a slovo text, bod velké S. Z body, když označíme bod, můžeme libovolně hýbat doprava, doleva, jak potřebujeme. Já si ho dám sem. Nyní vezmeme příkaz kružnice. Kružnice se středem a uděláme kružnici o velikosti 5 jednotek. Já si díky této ikoně zvětšení a přibližování zvětším obrázek a nyní bych potřebovala ještě 2 tečny. Libovolně si zvolím jednu a pomocí opět lomené čáry zvolím druhou. Enterem ukončím. Nyní nám vznikly 4 body, které si nyní značím a pojmenuju si je P1, P2, P3 a P4. Jak už jsem se zmínila do příkazového řádku slovo text, P1 opět posunu, aby mě to nepřekáželo v konstrukci, bod P2, opět musím zadat slovo text do příkazového řádku, P2, posuneme trošku, bod P3, bod P3, posuneme a bod P4. Bod P4. Nyní máme průsečík označené písmeny a nyní si uděláme kolmici k těmto přímkám, které jsou ohraničené bodem P1, P4, P2 a P3. Takže vezmeme křivku, úsečku, kolmice ke křivce, najedeme si na úsečku P1, já si tady smažu průsečík a udělám kolmici. Je dost krátká, takže si ji opět prodloužíme pomocí příkazu prodloužení křivky. Tak, nyní si opět udělám křivku, úsečku a kolmici z bodu P2. Tak, a průsečík označím F1, což znamená pro mě, že to je ohnisko dané elipsy. Takže opět text a bod F1. Tak, v pořádku. Nyní to samé uděláme na druhé straně s bodem P4 a P3, takže pomocí křivky, úsečky, kolmice ke křivce
Tak, já si tady zaškrtnu nyní ten průsečík. Tak, když takhle klikneme mimo, můžeme označit a posunout danou přímku do bodu P4. Nyní si opět prodloužíme. O 10 cm. Takže do příkazového řádku dáme 10 a prodloužíme. To samé uděláme na druhé straně s bodem P3, úsečka kolmice ke křivce. Tak. A vzniklý průsečík si označíme pomocí umístěného bodu a pomocí zaškrtnutého průsečíku a nazveme si ho pomocí textu. V příkazovém řádku zadáme text a napíšeme bod F. Pro nás to znamená, že to je druhé ohnisko kružnice. Nyní tyto dva body spojíme lomenou čárou. Vidíte, že nám přímka jde přes bod středu a já si ještě prodloužím na druhou stranu, protože ty body, které nám protnou kružnici, budou bod A a B, což jsou body na hlavní ose elipsy. Takže prodloužíme jak na jednu, tak na druhou stranu. V pořádku. Tento bod já si posunu, protože se mi tam plete. Takže si ho dám trochu vejš. A nyní nám vznikly průsečíky na kružnici. Ty si já označím a napíšu pomocí textu bod A a bod B. Velké A. A opět zadám do příkazového řádku text a velké B. Tak, nyní mám označené body na hlavní ose. Ráda bych teďka udělala kolmici, takže opět úsečka, kolmice ke křivce a potřebuju to k této křivce, ale aby mě to šlo z bodu S. Tak, v pořádku. A nyní opět prodloužíme. Jak na jednu stranu, tak na druhou. Tak. Dále potřebujeme kružnici, která nám omezí vedlejší poloosu body C a D. Takže si vezmeme příkaz kružnice, zapíchneme do ohniska F2 a uděláme o stejné průměrku předtím, takže 5 cm. Nyní se nám naskytly tyto dva body, které si pojmenujeme C a D, a to jsou body elipsy na vedlejší poloose. Takže opět text do příkazového řádku a bod C a bod D. Bod D. Tak, nyní už máme všechno, co potřebujeme. Máme hlavní osu a vedlejší poloosu. Nyní vezmeme příkaz elipsa, zapíchneme do bodu takhle a vykreslíme elipsu. Nyní konstrukce elipsy je takto skončena. Já vám ukážu, že se dá elipsa vytáhnout pomocí plochy, vytáhnout křivku a přímo. Když klikneme, dáme Enter a můžeme vytáhnout. Takže vzniklo elipsotěleso. A ještě si můžeme pomocí stínování, vezmu spíš tu perspektivu, tak, anebo můžeme pomocí tohohle modelu. Já bych se s vámi teda tím rozloučila, děkuji za pozornost a už nyní víte, jak se sestrojuje elipsa pomocí os a středu.